Takže zdar starý Rumbec a Javadrovu dnešního videjka, dneska se spolu podíváme na další díl z naší série Prehistorycraft a dneska si uděláme takovou voliéru, menší, malou, pro dva živočichy. A voliéra to je na takovou velkou vášku, která je ještě před dob dinosaurů. A naším cílem je tady tohle. Jsem si předchystil zhruba, jak to bude vypadat, takže... 5 minutes later. Tohle celý je náčrt půlkruhové voliéry. Bude to takový skleník. I když ta antropleura je taková velká stonožka. Ta nemusí mít toho skleníku, ale přišlo mě to tematický, že tyhle dva druhy žili spolu, i když je dohromady nedám. Antropleuru dám do toho většího, vášku si nechám to malým. I když ti živočichové jakoby žili pospolu, tak žít pospolu nebudou. Já si s tím vyhraju a nechám to tak, no. We'll be right back.
Tak máme tady vysazenou takovou lehkou botanickou zahrádku. Ježíš, konte, čím se živíš, prosím tě? Prostě... neochočený? Jak se ochočuje? To je samice. Tohle? Samec. Škrabadlo jim dám sem. Hustý. Jak se ochočujou. Ježiš, to je masuš. O, to je... Zkusíme jim to. Já doufám, že se vám dnešní videjko líbilo, já budu rád za každý like, odběr či sdílení a uvidíme se u dalšího videjka. Čau.